Tam vzadu. Každý chce prachy, vole. Každý chce prachy a ty nemáš na polívku, ty vole. Co jdeš dělat, kurva? Teď nemám práci tenhle týden. Jak to, kurva, práce je, ty Karel vole. Batušku na mě sere, vole. No jo, ty vole, furt na tebe všichni serou, ty vole. Karel na mě No. sere, slibuje práce a hovno. Kolik chceš? 20 na polívku. Kolik stojí polívka? 22, snad mi nech, s rohlíkem 25, snad mi nechaj. Ty vole, pět, vole. Děkuju. Hele, tamhle si dám naproti v tom bufetu. 10, vole. Jakáč. 12, vole. Vole. 14, pičo, vole. Pičo, vole. Ty vole, 21, pičo, ty vole, ty mě tady vybereš Volko. do mrtě, ty vole. Do mrtě, Hezký. ty vole. Sprite. Je to Tak, tam. vole, ať jdi do hajzlu už. Adi. A pozdravuj, vole, a nelži u soudu už nikdy. Děkuju. Nazdar, vole. Nebo ti seberou psa a budeš v prdeli, vole. Jo.